Pokud nejste žádná ranní ptáčata a svou snídani si rádi vychutnáte, pak si možná rádi dáte i misku cereálií. Ať tak či tak, podle odborníků na výživu, je snídaně nejdůležitějším jídlem dne. Dejte si tedy vychladit sklenici mléka a pojďte s námi navštívit továrnu na cereálie. Naše ranní cereálie mají původ v náboženství amerických adventistů sedmého dne. Ti v roce 1860 založili sanatorium, kde pacienti jedli jen cereálie. Tyto pšeničné vločky vynalezl doktor John Harvey Kellogg. Neříká vám to něco? Jeho bratr William Keyes postavil první továrnu na výrobu této suroviny, která později zabalila regály našich obchodů. Dnes si můžeme vybrat z nepřeberného množství druhů. Vítejte v továrně namáčené cornflaky. Nejprve se musí kukuřičná zrnka 2 hodiny a 20 minut péct. Potom se rozemelou v tomto spirálovém mlýnku, který zároveň určí počet kil potřebný k výrobě křupavého receptu. Rozemletá kukuřice se nechá vysušit, což je důležitý krok před dalším pečením. Aby zrnka získala klasický plochý tvar, musí projít válcovnou. Zrnka padají mezi dva rotující válce. Dopravní pás je potom odváží do pece. Aby se rovnoměrně upekly, musí se s nimi třást. Z pece vycházejí do zlatova upražené. Tento vibrující pás vločky rozstřídí a ponechá jen ty, které mají tu správnou velikost. V tomto bubnu se vločky promíchají a postříkají sladkým roztokem o teplotě 230 stupňů Celsia. Sladký roztok už zaschl. Tyto hrábě vločky na pásu rovnoměrně rozmístí. Dále je nutné přidat důležité vitamíny. Cereálie se umístí do tohoto rotujícího bubnu a trysky na ně vitamíny postupně vstřikují. Vločky jsou nyní hotové a míří do balírny. Tento přístroj plní cereálie do sáčků. Dokáže naplnit 40 až 45 sáčků za minutu. V této továrně se nevyrábí jen vločky, ale také měkké tyčinky s cereáliemi. Tento hnětač promíchává potřebné přísady, ovesné vločky, rýži a sirup. Řádně promíchaná směs se nasype do velkého kontejneru. Jeho obsah se pak postupně sype na pás, kde se směs rovnoměrně rozprostře. Přidají se do ní kousky čokolády. Válec směs stlačí do požadované tloušťky tyčinky. Potom je rozdělena na 35 stejných pásů, které mechanický nůž nařeže do potřebné délky. Tyčinky jsou vyrovnány a připraveny na další krok. Jsou nasměrovány tak, aby běžely rovnoměrně za sebou. Tento válec na ně nanese horký karamel, který za chvíli vychladne. Nyní je čeká poslední fáze. Obalí se v čokoládě. Pro jednu várku je potřeba asi 180 kg čokolády. Po dokončení mohou být zabaleny.
Tento přístroj každou tyčinku samostatně zabalí. Potom už poputují k tisícům hladových dětí.